letošním roce, já jsem tady několik let jako byl, tak fungoval, máte to i na YouTube jako takový bubák, kdy jsem vždycky říkal špatně založený porost na podzim, delší zima, a pak vám vyletí teploty a nebude prostor na to, aby se to povedlo, investujte do porostů na podzim. A i když to říkám tak trošku proti nám, protože pro nás jako pro výrobce a obecně pro výrobce látek, který podporují, i třeba teď hovořím konkrétně tvorbu kořenu, tak jako když ty porosty jsou slabý, my, a vy jste vyděšený na jaře, jako my vyděláme víc, ale když investujete na podzim do těch porostů, my s tom máme určitě lepší pocit a třeba když nám potom věříte, tak investujete zase do jiných plodin, takže ono to není o tom, že by to byl ztrátový moment. Ale prostě ten podzim považuji za hodně důležitý. A co se týká pšenic, tak v podstatě ten podzim byl takovej, že severní a východní Čechy nebo ty určitý regiony byly ve velkých problémech. Třeba až 30-40% výměry pšenic na některých farmách nebylo vyseto a bylo to úplně odlišná situace i na jaře potom, než byla v tom zbytku teritorií. A jinak většina území byly poměrně dobré podmínky na zakládání porostů. Nebyla to taková tragédie jako v některých předešlých letech, že kdy bylo hodně sucho a hodně vlhko. Takže zase regionálně to bylo odlišné, ale v průměru to nebylo špatný. Zima byla dlouhá, mírná, s mírně proplavným režimem, takže zase regionálně na jaře mohla chybět síra, trošku ten rychlej nitrátový dusík a hlavně síra vápník. Takže tam už jako se trošku mělo smysl uvažovat předem o tom, co se bude dít. A do toho 10. února přibližně ta zima byla velice příznivá a napravovala i některé negativní stavy porostů u řepek a u pšenic a dávala tomu velký prostor, no a pak to řízly ty mrazy, který vlastně najednou celou tu zimu, která už vypadala, že se to uzavře, že bude hezký jaro, tak prodloužili a ku podivu nepoškodili porosty v takový míře, v jaký by se dalo očekávat. Opravdu to bylo jenom o listech, minimum jako za orávek, co se týkalo pšenic a řepek. No, byla prodloužená zima, to byl prostě důsledek. To znamená menší počet slunečních dnů, to znamená vždycky menší tvorba výnosu. To jako pak se do toho musí víc investovat, aby jsme se dostali přibližně na tu úroveň, kam jsme uvažovali, protože potom těch méně slunečních dnů stojí víc peněz a musí se člověk rychle a správně rozhodovat. U řepek prostě potom rychle tam nabouchat ten dusík, aby dokud je tam vláha, aby to pracovalo. A tak o tom tady mluvil i pan inženýr Růžek. Když samozřejmě nejdůležitější to bylo to, že kdo měl připravený dobře porosty z podzima, to bylo jednoznačně vidět, tak měl klidný jaro. Nebyl to takový průšvih, že by prostě, že by ty agronomové z toho byli vytřesený potom, že to není v pořádku. Ten pozdní nástup zkráceného jara byl opravdu o rychlým a správným rozhodnutí a ne vždycky se tak dělo a samozřejmě to se bude promítat i do výnosových hladin, s tím se nedá nic dělat. Co se týká samotného jara, tak určitě bylo dobré si udělat inventury porostů, protože ta nám určuje, co se tam skutečně děje na víc místech pozemku. Můžete se podívat na video s Petrem Králem, jsme si to dělali v Hradci, když jsem mu říkal, jak se rozhodne, a on říkal, se tady projdu. A říká, proč se tady projdeš? On říkal, že se rád pohybuju. A ne, takže jednalo se o to, že vlastně se člověk musí projít po tom pozemku a dívat se vlastně na ten průměrný stav toho pozemku na všech lokalitách. O tom jsem hovořil, že jsme měli menší počet dní pro fotosyntézu. Ty porosty byly zdržený tím mrazem a co je důležitý moment pro pšenice, vysoké teploty v období diferenciace klasu. To směřovalo k tomu, že se vytvořilo v mnoha případech, hlavně u těch ranějších odrůd, menší počet řad v klasu. Jo, prostě se říká, chladný máš stůl, ráj, že vlastně čím jsou nižší teploty při diferenciaci klasu, tím pomalejc a v klidu ten klas se zakládá, dělá víc řad. Potom samozřejmě přes to období sucha, už i u některých těch řidších nebo kratších klasů byl problém s výživou,
protože ty kořeny to přestávaly brát a pak tam nastávaly ještě redukce zrn v klasu od spodu. Ono to ani nemuselo být jenom vodou, ale prostě bylo to výživový a můžu vám říct, že jsem viděl tak ohromný rozdíly mezi, třeba přišel jsem do regionu, kde 40 dní nepršelo, jo. Ať už to byla Severní Morava, anebo tamhle sedí Ferry Tomáš, Trebišová od Košic. Kdo v těch regionech pracoval přes list s doplňkovou výživou, tak ty porosty vypadaly neuvěřitelně dobře, úplně normálně. Prostě když máme to v období, kdy to nejde kořenama, tak se to musí dodávat prostě přes listy, močovina, nějaký hořčík, nebo zase v další aplikaci, ne, aby se nám potkával hořčík a fosfor. Vždycky, když přijde ten přísušek, tak první, co máte deficit fosforu. A hraje i pár, i třeba kilo, dvě fosforu můžou hrát na týden pro ten porost jako velice významnou roli pro tu kondici. Ty porosty, když se tam sejde, potom ta doplňková výživa, včetně močoviny. My jsme tam do toho doporučovali ještě naše 3Dčko na zadržení vody v rostlině, že močovina zrychluje vodní provoz, tam mohla by tam být i malinko riziková, tak ty porosty vypadaly velice dobře. Můžete se na YouTube podívat, ať už na ten Trebišov, František, vedle sedí Petr Petranský, který zase na šílených kopcích tam prostě bojuje s nedostatkem vláhy na mizerných půdách, na pana doktora Leventala na Opavsku, kde byl reform, tam v okolí bylo totální sucho a ten reform není od růda do sucha, ten reform tam vypadal úplně normálně. Krásný porost vlastně reformu, protože to doplňuje přes to období sucha, krmil přes listy. Hustota porostu, regionálně plusy, mínusy, někde jako byly nízký hátesky, já si bych v životě nevěřil, že v suchu budu doporučovat auxinové aplikace, které berou ještě, řekněme, od nože, v podstatě do porostů viděl jsem porosty letos opravdu rekordní. To, co jsem říkal, že bude, tak bylo, jo, 5, 6, 7 milionů, jako to se dělo, když ta HTSka byla 30 a v podstatě některý agronomové nepočítají prostě na miliony klíčových semen, ale na kila pořád. Jeden mi tvrdil, že to nejde spočítat. Říkal, já sleduju ty vaše videa, to nejde spočítat. To říká dobře, ale v podstatě samozřejmě, že to sucho i extrémně ředilo, bylo líp z toho vycházely ty odrůdy s tím produktivním klasem, tam bylo vidět, že ta kompenzace bude a samozřejmě velice důležitý budou ty odrůdy, který má stabilní HTS, který je trošku bitej. Bytej třeba ten Rebel, ten má krásný klas, ale když on hodně odnožuje, utíká do hustoty, tak mu může padat HTSka, ten musíte udržet řídkej. A třeba vedle tohoto Viriato nebo starý Golem, to jsou neobyčejně stabilní odrůdy v HTSce a ty tam dopadaly dobře. To dlouhodobý sucho bylo regionálně odlišný, protože zaprvé je rozdíl mezi suchem, který má tamhle Petr Král na Písku, a kdo přijedete 26.6. na polní den k Petrovi do Řečice u Blatný, tak uvidíte, kolik tam měl dnů bez vody. Nevíš, radši to nepočítal. Ale některé odrůdy tam jsou takhle vysoký a některé až takhle vysoký. ale některé to dali. A to je hrozně zajímavý právě vidět, ta genetika na té velké hrůze. Dneska se tam jdete podívat, kdo budete mít zájem, můžete se připojit. Protože je tam 39 odrůd a opravdu některý dali, což jako na tom Písku je hrozně zajímavý. A samozřejmě, říkám, regionálně odlišný, někde ta voda malinko spadla, někde ne, ale taky opravdu záleželo, na jaký půdě to sucho bylo. Jo, když je tam trošku jako těžší, humoznější půda, když je tam ta drobtovitá struktura, dobrý úlík, je to úplně, když jsem byl u Pavla Lebedy, tam je prostě vidět, že se, oni tomu říkají návrat ke kořenům, jo, na rabitu. Oni pracují opravdu se starou půdní sílou a to tam taky na těch porostech je vidět neuvěřitelným způsobem. Rychlý extrémní nástupy hmyzích škůdců, to byly ať už kohouci, anebo i různý vlastně různý vlny v řepkách. Pan inženýr Růžek tady hovořil o tom, jak ty přípravky nezabíraly a opravdu to bylo i vidět, že
třeba a nebylo tam jenom to pH a to, že se to stříkalo a odpařilo z luftu, byl tam úřepek i ten moment, že se to na takhle vysoké rostliny nastříkalo, pak byl ohromný, přišlo trochu vody, velký nárůst hmoty a za 5-6 dnů to bylo v té hmotě tak naředěný, že třeba ten krtonosec stonkový už tam znova byl a šel do celého profilu rostliny. To byl taky jeden takových momentů jako hodně nepříjemný. No, ta vláha skoro všude, vím, že jsou místa, kde nezapršelo, ale skoro všude spadla na poslední chvíli, takže jako ty HTSky jako a vůbec celkový výnos by nemusel být tak velký problém. Tady na Loukovce se to hodně srovnalo. U řepek a obecně i u pšenic je vidět, že tam, kde je vyšší produktivita klasu, anebo u řepky starý jarohan, větší HTSka, že tam budou malinko vyšší výnosové stability, protože ty rostliny dokážou ve finále ještě kompenzovat klasem a využívat na poslední chvíli, pokud ta vláha přijde. No, ty důsledky samozřejmě jsou takový, že nebudou ty výnosové hladiny, regionálně budou ohromné odlišnosti a kdo neinvestoval do listové výživy a v podstatě do práce s vodou, zadržení vody v rostlině, tak jako to nemusí dopadnout úplně dobře. Optimální kroky, no včasný je kvalitní založení porostů na podzim, to říkám pořád a protože to bude na YouTube, tak to je hlavně pro předsedy a pro ekonomy, který na podzim berou agronomům peníze, že to nemá význam, prostě to dává výnosovou stabilitu. V přísuškových oblastech orientace na odrůdy s produktivním klasem a stabilní HTSkou, správná výživa, jarní výživa dle hustoty porostu. Jako ať je to jak chce, jako když máte výsevek nebo řekněme hustotu 2000 klasů na metru v tom plném odnožování, tak asi nemá smysl tam dávat více 25 kg dusíku. Spíš to stahuju a začnu to tlačit někam do té 30, 31, 30, aby samozřejmě zase s ohledem na výživu, někde na vláhu, někde jsem v tak suchý oblasti, že si potřebuji udělat nějakou rezervu. Ale zase, když ten porost je řídký, tak od samého začátku a rychleji dusík nitrátovej, abych to na těch odnožích dovnal. Práce s kapalnou močovinou a protistresovými látkami 3Dčko, to fungovalo opravdu v letošním roce hlas, zvlášť když tam byly ještě nějaké ty doplňky tou ostatní listovou výživou. Reagování na hustotu porostu samozřejmě nemá smysl zaušťovat hustý porosty a ředit řídky, si budeme říkat, to je bez diskuze. A výborně už v loňském roce fungovaly pokusy a i v praxi, že jsme tam ve finále nedoporučovali ani tak moc třeba 3Dčko na zadržení vody v rostlině a podpory práce s dusíkem, ale aktivátor, který 50%, když se dá třeba 3 deci, tak už je v něm 0,15 účinných látek 3Dčka. A navíc je tam auxin. A ty rizikové momenty už jsou za náma a jsou i přikrytý. Jo? To znamená práce s dusíkem a zadržení vody v rostlině, že neutíká ta voda díky vlivu auxinu. Takže to fungovalo velice pozitivně, ta nižší dávka na ovlivnění zvýšení HTSky, aby se využila třeba i ta pozdní voda. A byla to velice bezpečná aplikace. Co se týká řepek, ten vývoj porostu, regionálně to bylo dobrý, podle přípravy půdy ten kulový kořen hrál asi taky roli, i když pan Růžek tady říkal, že vlastně i celá ta struktura půdy a v závislosti ještě taky na tom, jakou půdu, jaký region se jedná. Správný a včasný krácení. To jako ať už na podzim, když včas krátíte kolem toho čtvrtého listu, ušetříte možná jednu aplikaci. Na jaře jako tam jde potom spíš o to správné krácení, že když je ten řídký porost, tak to krátím ještě, když je skoro růžice, když se to začíná prodlužovat, protože to větvím. Ale když je hustý porost, tak to nechci větvit. Tak se jde někam do těch 50-60 cm výšky porostu a už jenom zakracuju. Už to nevětvím, protože já nechci mít hustý dole větve, který mi blbě odkvetou a v podstatě nahoře seberu energii. No, příznivý vývoj zimy u těch řepek, zdržení vývoje mrazy, to jsem už tady říkal, u pšenic to je úplně stejný, podle hustoty krácení, včasná výživa.
Určitě jako ta včasná, já vždycky říkám, to nejsou moje nějaký moudra, to vychází ať už z pokusů, pokusníků, anebo když jezdím, tak se vždycky dívám na těch farmách, které mají vysoký výnosový hladiny, bez ohledu na průběh roku, meziročně. A tam jeden z důležitých momentů je, že tenhle ten typ farem, tam do těch řepek prostě napere ten dusík brzo, včas, všechen. Prakticky skoro všechen, pak už tam chodí možná nějaká kvalitativní něco kolem květu, třeba nějaká špinavá voda damová, anebo jsem tam ještě nějaká močovina přes list, ale jako to na těch farmách vidím, že prostě jim dává velkou výnosovou jistotu. Samozřejmě záleží taky na formě dusíku. No, dlouhodobý sucho bylo regionálně odlišný, byl tam i ten moment, že zasychaly blizny, takže tam byly redukce květů, protože ten pyl se neudržel na bliznách, ale bylo to většinou spíš kolem 5-10%, regionálně třeba až po 15%, ale větší problém to nebyl. Proto říkám, že třeba takový ten starý rohan nebo ty odrůdy, co měly vyšší HTSku, se s tím dokázali potom vypořádat daleko líp. No, rychlý extrémní nástupy hmyzí škůdců, ne vždycky úplně ideální záběry insekticidů, to byl takovej, a vláha na poslední chvíli podobně jako u pšenic. Tady se podívejte, tohle je moment, kdy vlastně já jsem tady z roku 2016 dal jenom takovej graf s výsledkama. Co vždycky vycházelo dobře, tak je auxinové vedení porostu a dneska zase uvidíte, že intenzita auxinového vedení porostu i v tom extrémním suchu, když jsou dobře založený z podzima, to zdůrazňuju, zase vypadá nejlíp na tom poli. Jak měnit chování? No v podstatě to, co už se učíme v těch nejextrémnějších oblastech, třeba na jihu Ukrajiny v Izmailu, zaprvé včasný podzimní výsevy silných porostů, to má přihnojit to na podzim a tak dále. A u těch pšenic možná, já nejsem zastáncem nějakých hustých výsevků, ale už jsme dělali pokusy v terénu na Slovensku i na jižní Moravě, vysoký výsevky, jako asi, aby to nebylo tak drahý, to směruje do farmářského osiva, ale zvolit odrůdy s vysoce produktivním klasem a jít na nějakých 5, 5,5 milionů výsevek, nechat to potom narůst, protože když omezíte odnože, tak ty aktivně rostoucí hmota vám dělá kořeny, nechat to až do konce odnožování, a potom začít, řekněme, i to auxiové vedení porostu. Když máte vysokou produktivitu klasu, 550 rostlin na metru, tak už máte konečnou optimální hustotu na jednom stéble. Jo? Má to nějaký, nese to sebou nějaký rizika, jako je redukce tvorby kořenů a tak dále, ale to se všechno v tom systému, který tam třeba máme, doporučený v těch knížkách, které tady jsou, to tam je eliminovaný a funguje to, a dává to poměrně vysokou výnosovou stabilitu. Já řeknu příklad. Na Slovensku jsme měli v loňském roce, když bylo totální sucho, na jedné straně nám odrůda Rebel utekla při excelentní výživě na 900 klasů, dala necelých 6 tun a HTSK šla kolem 30. Vedle jsme měli farmu, kde jsme už úmyslně dělali výsevek 5 milionů, 500 rostlin na metru, kde jsme auxinama to udrželi na jednom stéble a výnos byl přes 8 tun a HTSK 1,40 v tom totálním suchu a bylo to asi 40 km vedle sebe. Takže říkám to správně, Roberte. A takže je to cesta, jak vlastně na těch vysokých hustotách, v těch extrémně suchých oblastech měnit chování a uvažovat o tom aspoň zkušebně, a jít na ty vyšší výsevky a zkusit si to tam. Co se týká jařin, tak samozřejmě ty jarní ječmeny byly opožděný v těch výsevcích, šlo to do sucha. Víte, že máky strašně trpěly při scházení, ať už škůdcema, tak i tím, že se dělaly různé desky a tak dále. Mluvili jsme s Šaněm Molnárem, který už má sklizený ten morvin, ten ozimej morfinový mák. Je tam výnos v čistým, myslím, že 1,1 a asi 500-550 kilo je tam ještě z makoviny, takže jako celkem je to asi 1,65, takže to si myslím, že je hodně dobrý.
V podstatě hrachy, tady můžete se podívat zase na, na video z Třebíčska, kde opravdu, když se někde, když ten mák je pokolen a když tam použijete 3/4 litru toho C-čka, když je hodně sucho a horko, tak míní, jo, tak řekněme 4 deci, tak opravdu on se do sebe krásně zapojí, zvedne počet květů a takhle se ta deska houpa, je nádherný, nádherný a silný. U jarních ječmenů samozřejmě velký riziko, protože bylo sucho a tím pádem se nám neuvolňovaly dusíky, které tam byly dělané předem a nebyla mineralizace, takže teď je tam veliký riziko toho, že vlítnou dusíkatý látky. Co bylo to zajímavé, co se týká našich věcí, určitě germin, ať už na obilninách nebo máku, tam hrá velkou roli, protože dával vysoký výkon a šetřil i nějak ekonomiku. Apikál do vysokých výsevků na 5 milionů výčivých semen v té 1.30 byl velice dobrý. 3Dčko celý jaro, to mělo největší nárůst prodeje. Fruktus na snížení dusíkatých látek v jarním ječmeni měl dobrou ekonomiku. Aktivátor na zvýšení HTS, zadržení vody a práce s dusíkem v pšenicích, řekněme, při té poslední finálové aplikaci s tím fungicidem. Aktivátor se stimulem, razantní stimulace opožděných maků, výborně dopadala. Ještě pojedu na Slovensko točit jeden z velice zajímavý porost. No a celý systém aplikací to ještě běží do révy vinný a do cukrový řepy. Tam zvláště v přísuškových oblastech to funguje velice dobře. Tady vidíte, se ještě můžete podívat na srážky dlouhodobý a letošní, že opravdu tady na Lukavci to bylo poddimenzovaný srážkově. Je tady trošku v těch odrůdových pokusech, je tady 33 odrůd, je tady jeden problém, protože my jsme tady na podzim museli řešit určitý kompromis, to znamená, že buď bude k dispozici půjčená ideální sečka pozdějc, anebo řekněme přesný prototyp ne úplně ideálním výsevkem včas. A nakonec, když už ten čas se natahoval, tak jsme vzali ten přesný prototyp a vysejívalo se, tuším, že 2. října, ale je tam vidět, jak se celo takhle z kopce, vždycky každá parcelka zvlášť, ty spodky těch parcelek jsou řečí. Je to všude zatížený stejně, ale vždycky, když jdete mezi jednou variantou a druhou variantou, třeba máme full home kontrola, spodek toho full home řečí, kontrola auxin, spodek toho té kontroly řečí. Jo, takže to se omlouvám, prostě je to tak, jak to je. Můžete si to projít celý. Myslím si, že co bude mít opravdu význam, tak projít ten rozdíl mezi kontrolou a auxinovou variantou. Tam opravdu jsou vidět ty nejzajímavější rozdíly. Průběh počasí, nikdy se nám sucho nezakouslo do porostu jako letos. Kdybychom tady byli před 3 týdnama, před měsícem, tak jako byste uvažovali, byste se mě ptali, proč tady chci dělat polní den, že to opravdu nevypadalo dobře, ty srážky nám to hodně dorovnaly, takže už to vypadá jenom dost mizerně, ale uvidíte, že se s tím některý, nebo hodně odrůd se s tím teď srovnalo a už to vypadá poměrně slušně. Takže děkuju za pozornost.